něj. Dan. A ještě jeden. A beží další, OK. Ach jo. Copak, ty jsi tady řvala, jak jsou těžký jak kráva. Nic. A já se tady soluju, tak já už nevím, čemu mám věřit. Doufám, že nevyběhne nějaký super troll, který mi tady přesvědčí o tom. O opaku. Au, jsem chvilku nedával pozor. O, já tam, že už jsem u teleporter, tak jestli chceš domů. No, tak to klidně, počkej ještě chvilku. Dobrý, teď už to můžeš spustit. No, teď on se šla prodávat věci. Aha, dobrý, tak nic. Já teda tady otevřu čestky. Ty dvě. Bylo tím zase dá. Bazooka. Lol. Jej. Jau. Pojď mě tady to. No, pěkný. Mě v pasti jsem byl teďkonc. A ne, dobrý. To ještě zvládnu. Snad. Jo. Ne, bych byl troll teda. Tady to seberu. Ne, já chci sebrat jenom ten loot. Nech mě pse. Už chceš domů? No, už můžeš klidně. Tak jo. Tohle by bylo ještě na dlouho, furt spawnovali, ale sebral jsem tam ten loot, to je důležitý. Jo, jo. Protahuješ se, jo. OK, tak já taky, aby se neřeklo. Já. Kop v protahování. Taká soutěž, kdo se líp protáhne? Na stranu, já jdu napravo. No spíš to bude takový, jako by jsme oba dali nejlepší skóre, víš co? No jasný. Pak se naměhnou gymnasisti a jsme v čudu. Gymnasisti, ty jo. Teda ne gymnasisti, gymnasky, ježiš, já si pletu. Já to pochopil. Oni se nezdají, ale oni jsou jako ohebný, víš co? No tak to je logický. Jsou ohebný jak chleba. Chleba? No i když, počkej, spíš... rohlík, jo, rohlík. Vohevný jak rohlík, OK. Ale asi ne jako tvrdý rohlík, co? To by asi moc nešlo dohromady. Měkej, pořádně měkoučkej, zrovna upečenej. Tak to je spíš křupavej. Jej. Jde po tobě, všimla jsi z toho? Nevšimla, co? Ne, fakt? On jde po mně? Ano. Ne, on tě ale chce. Ne, ne, on je už jim, jo. Jo. Nezvedí, jeden. Se nestydí, co? Dobře, ty to vem oklikou, já to vezmu normální cestou. Bam bam bam, tamhle vepředu je čokl. Level 12, strašně se obojím. Čeká, co z toho vypadlo? Tam boje. That's useful. Kde seš vůbec, kam to jdeš? OK, nebudu ti v tom bránit. Já jdu odevzat úkol. A možná si na to vezmu káru. Dobiju si cestou. Tak jenom snajpera. Za chvilku jsem level 18. Ne, ne, nechci teleport, já chci teda spawnout tady. Kde seš? Můžeš mi to vysvětlit? Jak ses tam dostala? Já se teď kolem tebe projela. Ježíši Kristovi rány. Unbelievable s tebou.
Dobrý no. Level 18. Awesome. No, já mám ještě daleko do tebe, no. Jo. Interesting. Teď už si můžeme troufnout nad sledge. Myslíš? Teda sledge, safe house, pak je boss, že jo? Jo. Dobře, budu ti věřit, jo. Zabíjejte mě, psiska, já si tady byl. Tohle s to mezi tím. A teď jdu na vás, kde jsi? Prdím na něj. Fusroda! Jsem vypadla do Windowsu, jej. Ok, nevadí. Teď je ti fusroda. No, to je víš co. Ano. Píp. A jedem. Ne, co to je? To jsem ne... Co? Nepojedeš teďko. Ono mi to zatáčelo samo. Tichuť. Aj. Jsem tady. A tak. Co je? Aha. Ty seš teda ale super řidič. Kdo ti dal ten řidičák, můžeš mi to říct? Jsi ho napsala sama, co? Na papír pastelkou. Pastelkou. No, co jsem si myslel. Dala tam fotku tý Pamely Anderson. Oh yeah. Aby mi věřili, že mi je hodně moc. 98. A z tak stará není, když na to trošičku vypadá, no. Trošičku víc. Tak. Majinku. Jdeme si dokoupit záboje. No, co jinakšího by to bylo? Záboje. You know? K tomu se provokuješ ty psy. No. A já zase budu zabíjet a ty mě pořád... Ty zjebe! Moje jenom level 13. Co? Tak. Tak. Teď jsem jim to natřela. Jo. Já si dokoupím granáty. No, běž, pohodě, já se tady postarám o tu druhou várku. To je vtipný, jak už to není vůbec žádný problém, tady ty psy. Musí být ještě tři granáty všechny. Já to hodím tam. Tady na to si vezmu snipera. Tam ještě nahoře je jeden. I don't care. I do not care. Ježiši, co to je? You don't care. Odkud tam mě střílí? Jenom tam ze zhora? Ne, ještě tady musí nějaký být. No, jsem si říkal. Jim po sibru. Zbraně nic moc. Let's kill that guy up there. Do za toho střílim. Jsi příjemný. Nebo to by bere s psychou, co? Nevermore. Jo, ještě jeden, OK. Easy. Už daj. Teď konc ty. Aha, tak ne, tak už ne. Aspoň si dokoupím náboje. Troll face, ano.
Central Face. Tečka PSD. Troll Face. Tečka... A vy. Aha, OK. Jenom zalupovaný Troll Face. To nevím, jak by si to chtěla udělat. Normálně, ještě bych tam dala nějakou pěknou písničku k tomu. Pim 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 pim. Ne, právě že Crazy... Pásku na pláži. Crazy Froga bys tam dala. Nebo 15. Jo! Ne. Tak to ne. To bych, na to bych se nedíval. A nebo Neon Cat. Ano. Přesně to jsem měl na mysli. A tady ten štíl, štíl. Demonstrační ukázka. Tady ten štíl si kupuju. Dělej. You don't have enough room. God damn it. Demonstrační ukázka. Hele, co pak to tady mám? Hunter. A Soldier. Shock artifact. Nice. A já nechci shock artifact, já si nechám ten. Prodat. Jo, chceš bazuku? Ujare. Jari jara. Ujare. Halo, halo. Co? Halo. Slušíme to? Nádhera. Hodíme se k sobě. Nic z čeho jsem neviděl. Já hele, uznáš se sama za vhodný, jestli ti to bude k něčemu. Házím na zem bazuku. Kterou jsem našel tam. Podívej se na tu bazuku nejdřív. Ty jsi takovej troll malej. Fajn, ale je to Hyperionka, ty mají u mě vždycky takovou menší protekci. OK. Já bych to nikdy nepoužíval, takže bych to prodal. A teďkon si chci koupit ten štít. No, on už tady není. On se právě před chvilkou se změnil inventář obchodů. Ach jo. That's my luck. Tady nikdo není, nevím proč si házíš granáty. Ale tak nevadí. Just for the fun. Ježiši, jak nemohl chcípnout. Jdu dělám takhle, tak ne. To kde jste? Už jdou. Hodíme granát. Ten se o to postará, možná. Ho, docela se o to postaral, ku podivu. Co to je? Ten se tady berou všichni. Demit. Brokovnici. Co to je? Ah, you are gonna so die. Vyhodíme ptáčka, se o to postará. Nice. Ty tam umři. Tak jsme tady po druhý. Tentokrát to dominujeme. Tentokrát to tady dominujeme jako nikdy předtím. Throw. Teď přijde moje plán. Už jsem ten granát nevybouch. Co je to za trolling? Hele, další si mě přidal do přátel. Chápeš to? How the fuck is that possible? To už je čtvrtý během téhle hry. Hej. Tady je to vylutovaný, jo. Co se nestačilo ani respawnout ty krabice? What the fuck? Co je s what the fuckem? Co máš s what the fuckem? Přiznej se. Ne, to ti nesmíš. Že ti s ním skrýváš nemanželský dítě?